Thank you.
Připravuje se vypnutí hlavního reaktoru. Hlavní reaktor se vypne za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpočítávání dokončeno. Přesměrovala jsem energie ze tří systémů, které si už vypnul, ale pořád to nestačí. Musíš vyřadit ještě systém podpory života pro tuto základnu. Tohle je důležitější než kdokoliv zná. Odzkus se, až zprovozníš teleport. Thank you.
času k zapnutí teleportu a transferu na Deltu. Ten si mýlíte šístka, že za tím šíp stojí Betrugr. Spoléhám na tebe, Mariňáku. Je na čase s tím skoncovat. Proces vypnutí podpory života zahájen. Všichni zaměstnanci musí okamžitě opustit laboratoře. Postupujte dle evakuačního plánu 4-2. Při potížích kontaktujte bezpečnostního technika. Upozornění pro zaměstnance Pobosu. Proces vypnutí podpory života zahájen. Všichni zaměstnanci musí okamžitě opustit laboratoře. Postupujte dle evakuačního plánu 4-2. Při potížích kontaktujte bezpečnostního technika. Mariňáku, haló, slyšíme se. Přístroje zaznamenávají v Deltě ohromné energetické výkyvy. Něco se určitě děje. Takovéhle výkyvy jsem nikdy předtím neviděla. Je to, jako by se celá oblast ztrácela v nějaké elektromagnetické bouři. Systémy podpory života vypnuty. Úroveň náhradní zdrojů energie. Obnovte funkci hlavního. Úroveň náhradní zdrojů energie kritická. Vyhledejte bezpečné místo. Zásob kyslíku místo. Teplota 7 stupňů a klesá. Úroveň náhradní zdrojů energie kritická. Ron Jolson, výzkum artefaktů laboratoře Phobos.
Se svým týmem jsme brali dvojité směny, abychom zpracovali nahromaděná data z minulého týdne. Zásoby kyslíku vytvořili, neboť jsme tato data analyzovali týden předtím. Poté, co Pětka založil, že náš nový vedoucí neobtěžuje zvedání složených zpráv, asi je pro něj lehčí nechat nás v čeličky makat na všem znovu 14 hodin denně, než aby něco hledal. A je to na konci dne mě vydá tvrdá postele, hnusná šlichta ve společnosti vyčerpaných lidských kalkulaček. Zítra začneme zpracovávat nová data, konečně nějaká změna. I když na téhle misi nejspíš nikdy nic zajímavého nebude. Hlavní reaktor vypnut. Systémy podpory života vypnuty. Úroveň náhradních zdrojů energie nízko. Obnovte funkci hlavního reaktoru. Zásoby kyslíku nízké. Teplota 7 stupňů a klesá. Úroveň náhradních zdrojů energie nízko. Hlavní reaktor vypnut. Systémy podpory života vypnuty. Úroveň náhradních zdrojů energie nízko. Obnovte funkci hlavního reaktoru. Úroveň náhradní zdrojů energie kritická. Vyhledejte bezpečné místo. Systémy podpory života vypnuty. Úroveň náhradních zdrojů energie nízko. Obnovte funkci hlavního reaktoru. Hlavní reaktor vypnut. Systémy podpory života vypnuty. Úroveň náhradních zdrojů energie nízko. Obnovte funkci hlavního reaktoru. Zásoby kyslíku vypnuty. Úroveň náhradní zdrojů energie kritická. Vyhledejte bezpečné místo. Zásoby kyslíku vypnuty.
Ron Jolson, výzkum artefaktů laboratoře Phobos. Se svým týmem jsme brali dvojité směny, abychom zpracovali nahromaděná data z minulého týdne. Šlo to hladce, neboť jsme tato data analyzovali už týden předtím. Poté, co Kirka přeložili, se náš nový vedoucí neobtěžuje s hledáním uložených zpráv. Asi je pro něj lehčí nechat nás včeličky makat na všem znovu 14 hodin denně, než aby něco hledal. A je mi to fuk. Na konci dne mě vítá tvrdá postel a hnusná šlichta ve společnosti vyčerpaných lidských kalkulaček. Zítra začneme zpracovávat nová data, konečně nějaká změna. I když na téhle misi nejspíš nikdy nic zajímavého nebude. Výzkumník Ron Jolson končí záznam.